Dobrý den, dovolte, abych vás přivítal na virtuální prohlídce, virtuální výstavě Dream Team. Můžu vás ubezpečit, že pro mě je to premiéra. Komentovaných prohlídek jsem dělal už řadu, ale ani jednou se mi nepoštěstilo dělat komentovanou prohlídku virtuálně a ještě k tomu virtuální výstavy. Pokud jde o tu výstavu, tak ještě bych dovolil si říct pár slov, že jsem kurátorem pouze její poloviny, to znamená poloviny věnované designu. To znamená, že se jedná vlastně o dvě víceméně nezávislé výstavy, které jsou všechny vymodelovány v nějakém, nebo obě vymodelovány v prostoru, který připomíná Ústeckou armaturku, kde se ta výstava původně měla konat fyzicky. Pokud jde o tu selekci, tak je potřeba říct, že vlastně ty výstavy byly rozděleny do značné míry nejenom podle kompetence kurátorů, ale také podle zaměření katedér. To znamená, že já jako kurátor sekce design jsem vybíral ze tří kateder, absolventy tří kateder. Byla to katedra designu, katedra vizuální komunikace a katedra užitého umění. To znamená, že to jsou katedry, které nejsou primárně všechny zaměřeny na design a proto tam taky docházelo k tomu, že někteří úspěšní absolventi těchto katedr byli posléze přesunuti do sféry umění ke kolegyni Vartecké a naopak ta mi přeposlala absolventy aplikované a reklamní fotografie, kteří mnohem lépe se hodili do toho prostředí designu. To znamená, vidíte, že ta prostupnost mezi sférou umění a sférou designu je nejenom jaksi všeobecně daná, ale že i v rámci fakulty je velice obtížné stanovit, kde je ta hranice mezi kompetencemi designéra a kompetencemi umělce. Ale troufám si tvrdit, že design je přece jenom zaměřen jaksi do veřejného prostoru jiným způsobem nežli vizuální umění. To znamená, že je tady určitá i disproporce, protože třeba katedra vizuální komunikace má tři ateliéry grafického designu. A je tedy na bílé dni, že se tam objevuje teda velké množství grafického designu, aby si někdo mohl říci, že to je vlastně v neprospěch třeba skla nebo porcelánu. Je to dáno prostě strukturou fakulty a je to dáno množstvím ateliérů, které se věnují dané v oblasti. Takže pokud máte pocit, že tam je víc grafického designu než čehokoliv jiného, tak to ano, samozřejmě to kopíruje tu strukturu fakulty. Pokud jde o výběr jednotlivých vystavujících, tak vůbec pojem úspěšný absolvent, to je v oblasti designu měřitelné několika způsoby. Dokonce existují objektivní nebo více či méně objektivní kritéria a to můžou být třeba ceny za design. Takových oceněných tam máme hned několik. Jsou to ceny Národní cena za studentský design, nebo ceny Czech Grand Design, nebo ceny mezinárodní, jako je Red Dot Design. Ale v oblasti umění se počítá úspěch zase ještě nějak jinak. Existují dokonce sofistikované systémy akademické, ale já jsem se řídil ve výběru úspěšných absolventů designu tím, jestli se v tom oboru také úspěšně uplatnili po absolvování. A tím úspěchem je pro mě i komerční úspěch. Je to schopnost uživit se tím, co jsem vystudoval, je to schopnost reagovat na mezery na trhu, je to schopnost ovlivňovat vizuální kulturu a hmotnou kulturu těch nejširších mas obyvatelstva. To znamená, že pokud někdo navrhne tramvaj, pokud někdo navrhne kartáček na zuby, tak se dostane skutečně každému do domácnosti a každý vstoupí do jeho výtvoru. Takže to je pro mě naprosto zásadní kritérium výběru. A v tomhle směru si troufám tvrdit, že tady řada vystavujících se skutečně dostala do obecného povědomí a jedním z cílů výstavy bylo, aby se to obecné povědomí také jak se týkalo fakulty. Protože je sice pěkné, že máme úspěšné absolventy a dokonce se vyskytují na stránkách společenských časopisů nebo v televizi, ale málo kdo spojuje tyto osobnosti, kterými my se samozřejmě můžeme právem pyšnit s tou naší fakultou, kde absolvovali a dokonce někdy ne jedno, ale hned dvě nebo dokonce tři studia. Takže to byl i cíl, to propojení toho obecného povědomí o designu obecně, o absolventech našich a tady zase zdůrazňuji, že šlo o absolventy.
U nás studovala řada vynikajících designérů, kteří dostudovali někde jinde. A ty jsme samozřejmě na tu výstavu dát nemohli, protože Dream Team tvoří pouze absolventi. Na druhou stranu jsou to absolventi třeba magisterského studia, kteří předtím studovali bakalářské. Stává se totiž, že se uvádí z pravidla to nejvyšší absolutorium, to znamená, že když někdo absolvuje u nás a potom absolvuje na jiné škole, tak se z pravidla uvádí to nejvyšší dosažené vzdělání. A my z toho můžeme vypadnout. Stejně tak, jako může vypadnout nějaká jiná škola po té, co někdo absolvuje tady magisterské studium a uvádí se potom jenom to. To je samozřejmě život. Takže tolik asi k tomu výběru, jinak pokud jde o nějakou kurátorskou koncepci, no tak my jsme měli jakousi představu, jak to bude vypadat, s architektem jsme o tom hovořili, ale všechno tedy vzalo za své v momentě, kdy bylo jasné, že ta výstava fyzicky vypadat nebude. V tomto okamžiku se značná část kompetencí přesunula úplně někam jinam, mimo moje zorné pole, protože já opravdu jsem virtuální prostředí nikdy nestudoval, nikdy jsem se jim nezabýval, neumím ho vytvořit a tím pádem jsem musel přesunout teda tuhletu část odpovědnosti na někoho jiného a potom jenom víceméně přihlížet a maximálně do toho zasahovat nějakými komentáři a přáními, jako bylo by dobrý, kdyby to, anebo mně se to líbí takhle, ale skutečně to je tak asi všechno, co jsem mohl udělat. Zatímco kdybych tam byl v té armaturce, tak bych samozřejmě naprosto striktně trval na nějakých věcech a byla by to otázka úplně jiné práce. To je teda něco, co já jako kurátor jsem velice, řekněme, obtížně zpracovával a nechci se vymlouvat tedy, že za výslednou podobu nemůžu. Ne, můžu za všechno, já jsem to navrhnul, aby to bylo a je to prostě samozřejmě kolektivní práce. Jenom jsem chtěl upozornit, že ta kolektivní práce je pro mě naprosto nová, nevyzkoušená. Takže ta výstava má vlastně ještě víceméně dvě podoby. Jedna je ta virtuální procházka, kdy skutečně je možné si tam klikat a různě se tam tedy procházet. A potom je to druhá, taková řekněme encyklopedicky uspořádaná část a můžete jí vlastně procházet tu encyklopedickou část, aniž byste vlastně se propojovali s tou virtuální prohlídkou, anebo naopak můžete brouzdat tou virtuální prohlídkou a klikat si na portfolia těch jednotlivých vystavujících. Má to obrovskou výhodu, tahle ta forma výstavy, a proto jsem za ní rád, protože my bychom do té armaturky nikdy nevměstnali tolik exponátů. Ani bychom tam nevměstnali tolik autorů. Tím se ještě jednou dodatečně omlouvám tedy všem, kdo nebyli vybráni, ale ono to nešlo. Ani ta armaturka není nafukovací, natož potom ta fyzická armaturka, která má omezené množství a navíc omezený počet tedy krychlových metrů a navíc, kdyby ta výstava byla zamýšlena, jako jak byla původně zamýšlena, tak bychom si ještě museli dělit s umělci o půlku armaturky. To znamená, že by tam bylo ve skutečnosti mnohem méně lidí a mnohem méně věcí. Tady, a to je obrovská přednost, je těch autorů docela hodně, myslím si. A ještě ke všemu máte možnost se podívat na jejich portfolia a podívat se na věci, které by se tam prostě nevešly. To je příklad třeba tady hned prvního v abecedě Patrika Ančaka, který tam má nástěnné malby. Tak ty bychom skutečně do armaturky asi těžko přenášeli. Takže tady máte třeba studio Reformat, což jsou hned tři absolventi. A někdy se dokonce stává, že jsou to absolventi různých ateliérů. Tady se nám sešlo, že Reformát jsou absolventi ateliéru grafický design 1, ale velice běžné je, že prostě studio vytvoří absolventi naši z různých ateliérů, přičemž dokonce máme tady takové odborníky, kteří absolvovali nebo prošli během studia několika ateliéry a potom teprve zakotvili na některém z nich. Takže Reformát je výborný příklad spolupráce absolventů a ještě ke všemu je to naprosto krásná ukázka takového toho udržitelného designu, kde oni pracují skutečně velice často s recyklovanými materiály nebo recyklují materiály a ještě ke všemu tomu dodávají punc originality a přitom je tam taky žená designová sériovost. Takže tohle to si myslím, že je další specifikum výstavy. Když se podíváme na studiu
třeba studio Revír, tak to je další ukázka velice, velice dobrého propojení ateliéru produktivní design a design interiéru, kdy vlastně oni vytvářejí jednak teda společná díla, společné designy a zároveň tedy využívají design jednotlivý, individuální, přičemž dokonce se v některých případech stává, že do toho zasahují ještě další absolventi, kteří jsou ad hoc tedy nějak, řekněme, zaangažováni. A potom jsou to prostě velice pozoruhodné projekty, které některé jsou dlouhodobé, jako je třeba příklad dvou zaměstnanců Fakulty umění a designu, kteří jsou zároveň absolventi dvou grafických ateliérů, a to je Studio Monsters, které vlastně už předvádí něco, co by se zase na tu výstavu fyzicky těžko vešlo, že nemohli bychom jim poskytnout celou stěnu asi, ale rozhodně můžeme právě zviditelnit všechny ty plakáty, které tady vidíte, protože prostě to ten formát výstavy umožňuje. Přičemž si ještě lze teda pochopitelně ten plakát rozkliknout do detailu a je to z mého pohledu nesmírně užitečné a sympatické, protože si můžete prohlédnout opravdu podrobně všechno v klidu opakovaně. Že jo? A tady ještě je teda jedna sympatická věc, že třeba Monster spolupracují tady s Filipem Šachem, což je zase absolvent ateliéru fotografie, a Filip Šach, ač fotograf, tak je vlastně ještě zaangažován ve firmě papírnictví Papelote, což je další kolektivní projekt našich tedy absolventů, přičemž vlastně někteří se do toho zapojují jenom na dílčí projekty a je to velice, velice sympatický přístup, kdy vidíte, že vlastně tady vzniká jakýsi okruh lidí, kteří se navzájem respektují, kteří spolu rádi spolupracují a že ta fakulta byla pro ně nejenom profesně důležitým startem, ale že vytvořila i něco jako nehmotnou síť lidí, kteří o sobě vědí, kteří spolu rádi spolupracují, kteří spolu rádi jsou i jako lidé a nejenom jako spolupracovníci, protože těžko by asi mohli čtyři absolventi vytvořit studio, kdyby se navzájem nesnášeli, kdyby nějakým způsobem tu fakultu prostě úplně zavrhovali a nechtěli bych s ní už nikdy nic společného. To je třeba příklad studia Divize, kde jsou opět čtyři absolventi. Tady dokonce si možná všimnete, že někteří se vyskytují třeba ve dvou firmách nebo ve dvou studiích. To znamená, že mají takovou, řekněme, určitou linii jednu a pak mají ještě linii čistě profesionálního grafického designu, kdy opravdu teda se zabývají tím, co vlastně vidí opravdu každý. Tisíce lidí nepochybně navštívili Metronom Festival a my můžeme být opravdu rádi, že tahle ta velkolepá akce byla v režii právě studia Divize a že toto studio tvoří čtyři naši úspěšní absolventi. To znamená, že pro mě je to obrovský úspěch, jestliže v centru Prahy prostě takovýto výrazný vizuální styl vytvoří lidé, kteří ale pro veřejnost zůstávají v anonymitě, což je právě ošidné v případě nejenom grafického designu, ale designu obecně, že ty velmi kvalitní designy se málo kdy spojují s konkrétními jmény designérů. Takže nepochybuji o tom, že tisíce lidí viděli tenhle ten vizuální styl, který je naprosto jedinečný, ale nikdo neví, kdo tedy ho dělal. Je to vůči designérům trošičku nefér, ale na druhou stranu to je podstata designu, že tam nejde o to, aby se za každou cenu zviditelňoval designér, ale aby se prostě udělal kvalitní design pro spoustu lidí, pro kohokoliv a ti lidé si to potom mohou samozřejmě pokud dohledat, kdo to dělal, ale většinou je to nezajímá. Nevím, jak velmi tedy zajímá někoho, kdo dělal design dělané hodinek. Mě by to třeba zajímalo, ale nikdy se to asi nedozvím. Ale v současné době je strategie některých výrobců, aby tedy zviditelňovali své designéry a naopak
Jiní designéři pracují v anonymitě pro nejmenované výrobce, kteří si ani nepřejí, aby jejich designerská práce, kterou vykonávají tedy v současnosti pro ně, aby byla nějakým způsobem zveřejňovaná, zviditelňovaná, a ti lidé pracují víceméně inkognito, dá se říct, nebo v anonymitě. A já tady naznačuji Tomáše Raymona jako jednoho z nich, a jeho vášeň pro automobily tedy ho vedla k současné profesi, a tady vidíte právě oceňované závodáky, což byly mechanické hračky, které představoval i na design bloku, protože vlastně my máme za design, výstavy designu, to je do dneška vnímáno někým jako něco takového poněkud, řekněme, komerčního, nebo něco prostě takového jako kuriozita, i když jsou samozřejmě muzea, která jsou na design zaměřena, a tam ten design najdeme, pochopitelně. Takže výstavy designu jsou. I v rámci Fakulty umění a designu jsme začleňovali design do našich výročních výstav nebo do výstavy monumentální topografie. Takže není to poprvé, co ty absolventy vystavujeme. Ale je to poprvé výstava věnovaná jenom absolventům. Jenom absolventům a nikomu jinému. Takže tady máte příklad právě toho, ten Tomáš Raymond, že tady vidíte neokázalý, prostě jednoduchý funkční design, který samozřejmě má obrovskou vizuální kvalitu, ale primárně není určen k tomu, aby se stal nějakou designerskou ikonou v nějakém lifestyleovém časopise, nebo aby nad ním rozjímali kurátoři vizuálního umění. Ale i to samozřejmě je možné. Jenom jsem tím chtěl naznačit, že to design je opravdu dneska vnímán jako věc, která je striktně průmyslová. To znamená, že můžou to být věci, které jsou naprosto sérivě vyráběné, které jsou opravdu průmyslové, jako jsou třeba designy Lenky Husárkové, která se tady jmenuje dnes Skalická, a které jsou skutečně vyráběny ve velkých sériích pro renomované české firmy. A opět tedy vlastně uživatel ani neví třeba, kdo to navrhl, a může jenom si pochvalovat. Člověk si design, o autora designu většinou tedy se zajímá tehdy, když se mu něco extrémně líbí a rád by věděl, kdo to navrhl, anebo když se mu něco extrémně nelíbí a potom by rád věděl, kdo za to může. A tady není problém dohledat skutečně designéra, protože třeba právě sklárny se poslední dobou najeli na takovou tu strategii, kdy se chlubí těmi designéry, což je opět příjemná změna. A naše výstava samozřejmě je zaměřená právě na to, že my chceme, aby lidi věděli, kdo je autorem těch designů. Mimochodem, u Lenky Husárkové je zajímavé, že ona vystudovala sklo jinde než na naší fakultě a u nás absolvovala ateliér přírodní materiály, ale v tom skle se, jak vidíte, báječně našla. Když jsme u těch opravdu zásadních designerských projektů, tak nelze nezmínit Annu Marešovou, která je, troufám si tvrdit, jednou z nejznámějších absolventek naší fakulty, a která složila pozoruhodný hold průmyslovému designérovi Františku Kardausovi, který navrhl legendární Tatru T3, a předloni byl na design bloku představen redesign téhleté nádherné tramvaje do podoby výletní tramvaje. Tady je potřeba říct, že právě Anna Marešová velice dobře zdůraznila tu linii designu, kdy designér musí spolupracovat s těmi techniky, protože tohle nevymyslíte od stolu, na tohle musíte mít lidi, kteří tedy tomu rozumí a kteří jsou vybaveni kompetencemi, které člověk absolvující výtvarnou školu prostě nemá. Takže jsem nadšený, že tady vlastně i navázala na svoji bakalářskou práci, kterou byla také tramvaj. Ale tahle ta tramvaj reálně jezdí a je to jedna z nejhezčích ozdob Prahy, doufám si tvrdit. Ale to jsou už i ty původní. Další projekt, který považuji za mimořádně úspěšný, je to, když dovedete
myšlenku, původní nápad, nějakou skicu do sériové výroby. Anna Maršová navrhla erotické pomůcky jako svoji diplomovou práci magisterskou. Z té původní, řekněme, studiové záležitosti to dotáhla až do sériové výroby, která se realizuje v Česku. To znamená, že je to projekt, který skutečně kompletně vyšel z našeho prostředí a který, tím myslím, prostředí České republiky samozřejmě, a který má přímou návaznost na studium na Fakultě umění a designu. Díky téhle atraktivní tematice samozřejmě se dostaly erotické pomůcky do všech médií a Anna Marešová samozřejmě je velkou designerskou hvězdou a my jsme rádi, že tedy jí můžeme považovat za naší úspěšnou absolventku. Já bych takhle mohl procházet tu výstavu opravdu celou, ale zrovna tak jakoby druhý pól, pomyslný druhý pól, protože dneska je design opravdu lecos, tak je to, co bychom mohli nazvat, ještě donedávna se používal výraz užité umění, nebo umělecká řemesla a podobně. Dneska se to všechno nějakým způsobem stírá, i když pochopitelně my sami máme na fakultě katedru užitého umění, ale v zásadě platí, že na výstavách designu, včetně i těch nejvýznamnějších, jako je Design Blok, nebo na všech těch možných design vících po celé republice, takže na těchto těch výstavách jsou vedle sebe vyloženě tovární výrobky, jako je tahle myš třeba, nebo hodinky, ale zároveň jsou tam výrobky, doslova tedy výrobky v malých sériích nebo dokonce unikátní, které někdo dělal čistě řemeslným způsobem. To se samozřejmě může propojit s nějakou sériovou výrobou nebo se může ta produkce dělat v omezených, limitovaných kolekcích. A tady třeba Roman Šedina, rovněž oceňovaný výtvarník a designér, je dobrým příkladem toho, že keramika může mít mnoho podob a že ta, na kterou jsme nejčastěji zvyklí, to je taková ta utilitární keramika, kterou používáme v domácnostech, má mnoho podob. Na druhou stranu řada lidí také miluje takovou tu keramiku, takové to výtvarničení, kdy se z toho dělají nějaké figurky, nějaké reliefky a podobně, že ve snaze ozdobit si své prostředí, tak sázejí na keramiku, ale to jsou často věci, které nemají, ne, že nemají s designem nic společného, oni nemají společného ani vůbec s ničím, to jsou prostě úžasné kýče a tohle to je pravý protiklad toho, jak lze využít krásný tradiční materiál způsobem, který je srozumitelný, nový, který přitom přináší obrovské potěšení a zároveň disponuje právě i tou funkcí. To je podle mého názoru jedna z velice nosných poloh současného designu, právě to propojení s řemeslem a s tradičními materiály, takový ten ústup od těch high-tech záležitostí, návrat k tradici, návrat k materiálům, se kterými se zachází už tisíce let a dát jim novou tvář. To je další linie designu, kterou jsme na této výstavě chtěli představit. Takže potom je tady ještě jedna linie designu, která myslím, že stojí za zmínku. A to je linie designu, který je šetrný k přírodě. V současné době je to pochopitelně velké téma. Prostě spousta lidí se zaklíná udržitelností a dělají tedy projekty, které nějakým způsobem proklamují šetrnost k přírodě a tak dále. A myslím si, že tohle je pole, které je pro designéry velice, velice tedy řekněme aktuální, protože v současné době dělat cokoliv udržitelným způsobem je imperativ doby a když navrhujete jakýkoliv výrobek, tak první, co by člověk dneska měl mít na mysli, je, jak náročná bude ta výroba ekologicky a jak ten výrobek bude žít dál, jak dlouho vydrží, až doslouží, tak co se s ním stane. Filip Krampla, který je absolvent bakalářského studia produktového designu a v současné době
bude absolvovat magisterské studium, tak dostal ceny za tyhle ty krásné dřevěné židle, které jsou lepené pomocí rýžového lepidla. Takže vlastně je tam minimum nějakých syntetických materiálů a je to prostě velice citlivý design, i pokud jde o využití toho dřeva, a vlastně to dřevo je svým způsobem materiál, který je naprosto dokonale recyklovatelný, alespoň v tom smyslu, že se dá nějakým způsobem potom, když bude nejhůř, tak i použít jako palivo. Ale to doufám, že tyhle ty bytelné krásné židle jaksi mají ještě daleko, daleko do toho. Podívejte se třeba na ve Španělsku působící designérku Zuzanu Královou, která se zabývá oděvním a textilním designem, tedy fashion designem, a ta už zcela programově používá recyklovanou přízi a organickou bavlnu, přičemž ty výrobky jsou nejenom vyžadují nějaké designerské uvažování, samozřejmě vyžadují také komerční strategii, aby se to kupovalo, vyžadují, aby to splňovalo velice přísné nároky na to, prostě jestli ten klient na to zareaguje pozitivně. A zároveň se do těchto těch kalkulací právě čím dál více uplatňuje právě ten ekologický aspekt. Takže projekt cirkulární ekonomiky, jak je zde psáno autorkou, vyvíjí etickou obuv. To znamená, že cirkulární ekonomika, to je velké téma, do toho se pouštět nebudu, ale v zásadě jde o to, aby všechno, co nějakým způsobem je vyráběno, aby to zapadalo do systému, který podporuje udržitelnost. Tady vidíme, že se jedná o biologicky rozložitelné a regenerovatelné materiály, přičemž jde o rybí kůži. Pokud si někdo nedovede představit obuv z rybí kůže, která je tedy biologicky rozložitelná, tak má možnost se podívat na obuv Zuzany Králové. Tahle ta linie samozřejmě může někdo říci, že to je vlastně jenom póza, že ve skutečnosti se drtivá většina té produkce obuvy ubírá úplně jiným směrem, s cílem vyrobit syntetickou obuv, která vydrží maximálně záruční lhutu a rozpadne se zhruba měsíc po vypršení záruky. Ano, souhlasím, tohle to jsou opravdu pouze snad první vlaštovky, snad jsou to dobré příklady, ale někdo to začít musí. Někdo musí začít takhle uvažovat a někdo musí tu laťku nějakým způsobem nastolit, a aby se bylo vůbec k čemu vztahovat samozřejmě. Když jsme ještě u toho oblečení, tak tady máme právě zase do určité míry opačnou polohu toho materiálového řešení, kdy se naopak používají materiály, které jsou tedy v charakteru high-tech, to znamená, že jsou produktem velice náročného chemického výzkumu. A tyto materiály mají zase ale jednu velkou výhodu, že dlouho vydrží. To znamená, že pokud je to už je to bytelně a pokud je to nějakým způsobem vyřešeno tak, že to nemá sloužit na jednu sezónu, což bohužel drtivá většina v oblečení, která se prodává v obchodech, takhle zamýšlená je, tak získáte exkluzivní pláštěnku, která vám vydrží léta a můžete tedy v ní chodit v nepříznivém počasí. Ta je z super materiálu, které byly navrženy pro NASA. A takže to kosmický materiál. A ten je doplněn recyklovanými dušemi z bicyklu, které tvoří jaksi nejenom dekorativní, ale i funkční prvek. Studio Segra je vlastně firma dvou absolventek, přičemž je to vlastně sesterské duo, které absolvovalo grafický design 1 a oděvní a textilní design. Takže Segra je velice dobrý příklad toho, kdy vlastně se ty kompetence zcela různé, jako grafického designu a oděvního designu, velice dobře doplňují, protože dneska to spolu hodně souvisí. Dneska spousta tedy v oblečení na sobě nese nějakou grafickou stopu a je to vlastně všude přítomné. Takže to je další dobrá ukázka toho, jak je možné
zacházet s materiály. Potom ještě je tady právě taková ta linie, která navazuje na to, v čem jsou Češi od jak živa tady dobří, a to je linie právě sklářské tvorby v kombinaci právě tady zde vidíme se dřevem. Jitka Kamencová-Skuhravá absolvovala na ateliéru Sklo a vlastně je to v současné době jedna z nejuznávanějších designérek svítidel u nás a právě ta její tvorba je velice rozmanitá a jsou to většinou velké realizace v architektuře, ale na výstavě máme takovouhle neokázalou sympatickou lampu. A když jsme u těch dalších projektů, tak znovu upozorňuji na to, že místo medailonků jednotlivých umělců, jako jsou třeba v té výstavě umění, tak jsme dali přednost tomu, že jsme umístili u každého toho portfolia jejich webové stránky. To znamená, že místo medailonku si můžete kliknout na to, co oni sami o sobě chtějí vypovědět, to, co prostě je jejich portfolio, tak, jak oni si uspořádali. A tam vidíte další projekty, kterými se ti autoři můžou pochlubit. Další důvod, proč jsme nedělali ty medailonky, je taky ten, že, jak už bylo řečeno, tak třeba jedno to studio se skládá ze 4 členů, to znamená, že bychom místo jedné položky museli schromážit 4. Že? Takže to mi doufám autoři prominou, že jsem dal přednost tomuhle řešení kliknout na jejich webové stránky. Takže na závěr bych asi se chtěl rozloučit, protože procházet všechny ještě další, těm se omlouvám, že se na ně nedostalo. Já bych o nich hrozně rád mluvil, ale to bychom tady byli ještě do odpoledne. Tak je příklad, který nám tady zase zůstane nadlouho a je to nástěnná malba, nebo teď už můžeme říct nástěnné malby, v kampusu Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. Jejich autorem je Patrik Ančak. Patrik Ančak je absolvent ateliéru grafický design, ale tuším, že působil ještě i v ateliéru vizuálního designu. A jsou tady dvě jeho zcela odlišné práce. Jednak je to teda již zmíněná murální neboli nástěnná malba. Teďka se nám tedy rozšířila o další budovu. Takže kdokoliv, kdo projíždí kolem kampusu, tak tyhle ty malby vidí. Je to součást identity té univerzity. My jsme velice rádi, že tedy máme v tom univerzitním prostoru takového reprezentanta. Vidíte, že to jsou opravdu velkolepé malby, i pokud jde o rozměry. A já doufám, že tyhle ty výtvory tady budou ještě s námi hodně dlouho a že podobně jako vydáme kvalitní nástěnné malby z předchozích dekád, takže že nám tady bude Jan Evangelista Purkyně polehávat ještě dlouho a s touhle humornou nadsázkou a výtvarnou stylizací, že bude těšit každého, kdo přichází do kampusu s tím bočním vchodem. Úplně jinou polohou je didaktická knížka pro předškoláky, která se jmenuje Alfabeta, za kterou dostal Patrik Ančak po zásluze cenu za studentský design. Takže vidíte, že je opravdu nač koukat. A pokud dáte přednost tedy nejprve procházce a pak si budete teprve hledat jednotlivé autory, je to pochopitelně jenom na vás, tak vás zvu na to, abyste si ji prošli sami, protože já bych vás opravdu hrozně rád provedl po té výstavě fyzické, osobně, ale to prostě nejde, tak snad někdy příště a doufám, že jsme nesklamali vaše očekávání. Děkuji vám za pozornost a přeji vám hezký den.